Poplach. Rudý špion na základně. Rudý šedomar na základně. Musíme ochránit zatracený kufři. A nejde mi to otevřít. Dobrý pokus, ale teď se na řadě. Jedna. Jedna? Ujete! O, kufřík tu stále je. Dobře. Gentlemani? Vidím, že ten kufřík je v bezpečí. Jo je. Ohoho. Pojďte, nezabil nikdo z vás náhodou už rudého šedomara? Ne? V tom případě tu máme stále problém. To je nůž. Velký problém. Zabil jsem spoustu rudých nepřátelů. Jsou jen stejně jako my. Au. Moje ručička. Pokud si je zabil, můžu tě ujistit, že nebyli silní jako já. A už vůbec ne jako ten, co si tady volně běhá po budově. Co? Vedeš na těch fanklub? Ne. O ten se stará tvoje kamarádka. Co to? Ne. A teď se rozhodl, že vojebe nás. Takže radši mlč. Nebudu tyhle ty porno fotky tvé kamarádky až ta druhá nejhorší věc, která se ti kdy stala. Dejte to sem do prdele. Navíc ten šedomar prolomil naši obranu. Centry v hajzlu. Tady vidíte, co udělal našemu kámošu. Nejhorší je, že může být jako my. Mám pocit, že umřu. Může být klidně v téhle místnosti. Můžeš to být ty. Můžu to být já. Může to být. Wow. Co je? Teď je to jasný. On je Richard Omar. Hele. Každou chvilku se změní na rudýho. Každou chvíli. Vidíte? Červená! Ne, počkáte, je krev. Takže máme stále problém. Jo. Kde teď budeme hledat toho rudého šedomartina? Přímo za vámi!